začala očekávaná pokládka speciálního povrchu ve sportovní hale. Otrokovice podpoří rozvoj parkovacích míst ve městě. A kamerový systém se dočká modernizace a také rozšíření. Dobrý den, přinášíme vám další várku aktuálních zpráv televize Otrokovice. Dlouho očekávanou pokládku speciálního povrchu zahájili stavbaři městské sportovní hale Otrokovice. Díky tomu budou mít možnost nově zrekonstruovanou halu naplno využívat také atleti. Očekávané znovuotevření je naplánované na přelom května a června. Celé dílo bude stát 81 milionů korun. Je to nejvýznamnější investiční akce města za toto volební období a je realizována proto, protože v podstatě toto je místo, kde se setkávají hlavně děti, mladí sportovci s tím, že to zázemí, které tady bylo a vůbec kondice tohoto, této městské haly nebyla na úrovni, tak jsme se rozhodli, že tedy tuto halu zrekonstruujeme a v podstatě vychytáme ty slabiny, které ta hala měla, to znamená, že tam bylo tam nedostatečné zázemí pro sportovce. V podstatě díl a díl docházelo k tomu, že tady byly akce nejenom jakoby tréninkové, ale také soutěže, kterých se zúčastňovala veřejnost, neměly zázemí. Jo? Navíc ta budova prostě nebyla v kondice, jak jsem řekl, úniky tepla a tak dále. Takže prostě jsme se na to vrhli a v této chvíli jsme téměř před dokončením, zhruba za 2-3 měsíce budeme moci přizvat veřejnost otrokovickou a nejen sportovní, aby se přišli podívat na toto krásné dílo. Otrokovická radnice plánuje rozšíření a modernizaci městského kamerového systému. Díky tomu bude mít městská policie více možností monitoringu problémových částí města, kde dochází k pravidelnému porušování veřejného pořádku. Dochází vlastně k modernizaci městského kamerového dohlížecího systému, který využívá městská policie. Je rozdělen do dvou etap. Teď byla schválena první etapa, kdy dojde k obměně vlastně vnitřního vybavení na služební městské policie, budou tam nové televizní panely, další příprava na digitální kamery, protože některé kamery jsou analogové, bude tam nové úložiště pro ty záznamy. A v druhé etapě právě dojde k obnově kamer, s tím, že samozřejmě ty kamery budou dále využity i tady na městském úřadě. Obnovou vlastně toho kameru systému i té modernizace je návaznosti na už zastaralé systémy, které tu jsou už delší dobu a jak ta morální, tak i vlastně hardwareová zastaralost se tam na nich začíná projevovat. Je to i z důvodu vlastně většího bezpečí tady občanů v Otrokovicích, aby větší lepší monitoringu, lepší identifikace dle záznamu a obecně, aby jsme dostali se na vyšší úroveň. Otrokovice se stejně jako každé jiné město v naší republice potýká s nedostatkem parkovacích míst. Proto radnice přišla s nápadem, jak rozšířit jejich počet, a to na soukromých pozemcích. Lidem, kteří se totiž rozhodnou na svém pozemku vybudovat parkovací místo, přidělí finanční dotaci. Tak samozřejmě v Otrokovicích, jako i v jiných městech, tak řešíme problém s parkováním. A měli jsme takový nápad, že by nám mohlo pomoci to, že kdybychom finančně pomohli občanům, kteří mají možnost si na svých vlastních pozemcích vybudovat parkovací místo, tak za 10 000 korun se to docela hodí, jo? Tak to řeknu otevřeně. Takže my jsme to chtěli, tuto akci zahájit podstatně dříve, než vlastně až teď v poslední rok tohoto volebního období. Nicméně jakoby vydefinovat pravidla a tak, aby toho někdo zneužíval nebo nezneužíval, bylo potřeba udělat, tak chvilku to trvalo, takže nakonec na konci loňského roku se nám podařilo ty materiály připravit, schválit v radě, schválit zastupitelstvu a se v podstatě dát tu šanci těm, kteří můžou si vybudovat parkovací místo na vlastním pozemku. Základní škola speciální v Otrokovicích otevřela svého druhu ojedinělý cvičný byt. V něm se žáci, kteří školu navštěvují, učí základním dovednostem, jako je zalévání kytek, stolování nebo praní prádla. Získané vědomosti jim pak pomůžou překonávat běžné životní situace. Napadlo to kolegy. Jo, byla to taková myšlenka, opravdu se nám nelíbilo, že původní teda místnost se stávala skladištěm tady a přitom ten prostor je moc hezký.
My je v podstatě, tak jak jsem říkala, budeme učit běžným domácím pracím. To znamená to, co ty děti vidí doma. Takže je budeme učit zalévání květin, slaní postelí, vaření, stolování, praní prádla, třídění prádla, aby věděli, když třeba zůstanu zrovna u toho prádla, že zkrátka čisté prádlo se nenajde jenom tak. Že já musím to špinavé dát do pračky, že tam musím dát prášek, případně aviváž, tu práčku zavřít, nějaký program spustit, vytáhnout, pověsit prostě a tak dále. Takže často totiž jsme se setkali s tím, že děti si sedly a měli pocit, že se tak to prostě vyskytne jenom to prádlo. A není to jenom o tom prádle, je to i o třeba přípravě pokrmu. Některé děti vůbec netuší, že pomazánka třeba se skládá z několika částí, že se to musí nakrájet, propasírovat, dát dohromady. Čili pro nás dospěláky to je naprosto běžná činnost. Jo, a mně to přijde, že čím člověk nad tím přemýšlí a čím je to jednodušší, tak vlastně tím je to potřebnější všechno. Je složité to děti naučit, protože já když to poslouchám, tak si myslím, že i zdravé děti tohle neví. Určitě, dokonce, když jsme tady tu místnost řekli, že budeme zřizovat, tak jeden tatínek nám řekl, jestli nemůže přijít na školení, jo, že by taky některé věci potřeboval. Já si myslím, že tady ta místnost by se uplatnila jako kdekoliv ve škole. To znamená opravdu, tak jak jsem říkala, rodiče nemají tolik času. Prostě raději to za ty děti udělají, aby to bylo rychle, protože dnešní doba je uspěchaná. Takže nemají tu trpělivost, proto my se snažíme tu trpělivost tady mít a prostě postupně je naučit. Vy jste se ptal na to, jestli je složité děti to naučit. Samozřejmě jak které. Záleží, jaké to dítě má postižení, jestli má chuť do toho, nebo to dělá z nechutí a teprve ho musíme motivovat. Takže nedokážu časově vůbec určit, je to individuální. Samozřejmě zase jsou děti různé, ale my spíš, samozřejmě máme školní vzdělávací program, musíme dodržovat určité věci, ale pořád na našem typu školy je nejvyšší počet hodin pracovních činností a to je směřované k tomu, že tyto děti budou v budoucnu pracovat rukama. A pokud nebudou ani takhle pracovat, budou doma a měli by být co nejvíce soběstačné, to znamená nezávislé na svém okolí, nezávislé na svých rodičích. V tuto chvíli si myslím, že to těm rodičům a té rodině nesmírně pomůže. Proto. Dobrý den. Dobrý den. Jak se jmenuješ? Čiško, co se zapej, budeš to mluvit. Ano, pane kolego, já vám velice děkuji za předání slova. Právě se, kde se nacházíme? My vlastní cvičný byt. Byt. A co tady budeme dělat? Halči. A učit se co? Básničky. A budeme se tady učit vařit, vařit, uklízet a prát. Pát. Že? Ano. Tak, aby jsme doma mohli pomáhat. A mamince. A tátovi. A sestřičce. Tak, je to všechno? A budu mapimet hned. Tak. Bělovská studánka, kterou mají lidé oblíbenou pro její pramenitou vodu, není opět zdrojem pitné vody. Z důvodu překročení parametrů proto podle hygieniků nelze bez důkladného převaření používat vodu z Bělovské studánky jako vodu pitnou. Rozbory vody z Bělovské studánky prokázaly při posledním měření zhoršenou kvalitu vody z tohoto pramene. Kvalita vody nevyhověla parametrům pro pitnou vodu a to z důvodu přítomnosti koliformních bakterií, což jsou indikátory fekálního znečištění. Bez důkladného převaření tak vodu z Bělovské studánky nelze používat jako vodu pitnou. Město Otrokovice ze svého rozpočtu zajišťuje v Bělovské studánce pravidelné provádění rozborů kvality vody. Protože tento pramen je mezi občany Otrokovic populární a kvalita vody v některých obdobích kolísá, jsou prováděny tyto rozbory každé 3 měsíce a jejich výsledky lze nalézt na webových stránkách města Otrokovice. Na závěr jedna horká aktualita. Tradiční jarní akce motorkářů s názvem Restart, která se měla konat 17. března, se z důvodu nepříznivého počasí přesouvá na 7. dubna. Takže motorkáři oficiálně zahájí sezónu až za měsíc. To je ode mě vše. Děkuji za pozornost a těším se na příště.